Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer, nebo už tedy večer. Vítám vás u dalšího, dnes trošku neobvyklého vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní pořad bude patřit zejména vám, našim posluchačům. Dnes se budeme bavit o tom, co nás čeká v následujících měsících. No a jakým způsobem se připravit na fatální a zničující politická rozhodnutí nejen české fialovo vlády, ale i Bruselu. Dnes zcela výjimečně můžete volat do studia na telefon 608 065 958. O něco dříve, já vám v průběhu pořadu řeknu od kdy, a posílat můžete samozřejmě i své SMS dotazy, ty můžete posílat v podstatě už nyní. Se svými náměty a připomínkami samozřejmě taktéž. Pokud zavoláte do studia, tak prosím nechte jen dokončit větu nebo téma toho, kdo právě hovoří, a ať se nepřekřikujeme. No a ve vysílání vítám i Jirku Froňka, kterého zdravím po Skypeu. Jirko, ahoj. Zdravím, hezký večer. Tak, blahobyt, vysoká životní úroveň a sranda. Tak ta už skončila. Nacházíme se v době, kdy se řítíme do chudoby a do totality. A ten, kdo to ještě nevidí, nebo nechce vidět, tak bohužel procitne za pár měsíců a bude se velice divit. Škody totiž to napáchané Bruselem a současnou fialovou vládou se budou napravovat jen velmi pomalu a velmi těžko. Na podzim je německá politická reprezentace naprosto stoprocentně rozhodnuta úplně odpojit dodávky plynu a ropy z Ruska do Evropy. Co nezničil koronavirový cirkus, to dodělají právě tyto politické kroky. A je samozřejmě naprostým nesmyslem tvrdit, že zde jsou jiné alternativy a jiní dodavatelé a podobně, protože prostě nejsou. My se k tomu v průběhu vysílání samozřejmě dostaneme. Jinak na úvod chci jenom připomenout, že to byla německá ministryně vnitra, která v průběhu minulého týdne veřejně přes média vyzvala znovu občany Německa, aby si udělali zásoby na 10 dní dopředu, zásoby vody, jídla, pohonných hmot a podobně. A je to tuším 2 dny dozadu, kdy tato výzva byla mediálně opět prezentována a už to nebyla výzva na zásoby na 10 dní, ale na 15 dní. Německý kancléř Olaf Scholz, tak ten měl minulý týden schůzku se všemi premiéry spolkových zemí, aby s nimi společně řešil krizovou situaci, která cíleně a záměrně nastane na podzim. A to právě v důsledku zastavení dodávek ropy a plynu. Tedy samozřejmě z Ruska. Takže Němci to myslejí opravdu velice smrtelně vážně a mám to potvrzené i od přímého pracovníka německého parlamentu, tedy německého Bundestagu. Zelení, sociální demokraté a svobodní demokraté se zkrátka a dobře rozhodli, že dodávky ruského plynu a dodávky ruské ropy prostě zastaví. Je to samozřejmě nesmyslný krok, protože i když je zastaví, tak díky dlouhodobým smlouvám, které Německo má s Ruskem, tak i při neodběru těchto surovin bude muset Německo dále Rusku platit, protože by se jinak vystavilo riziku, že by platilo vysoké sankce za porušení smluvních dohod.
Takže to jen na úvod a my se k dalším tématům samozřejmě dostaneme dále. Možná bych mohl ještě teďko něco málo říct o situaci cen například potravin, tak jak se vyvíjí v Německu. V Německu samozřejmě Němci jsou panikáři, takže skupují nejen toaletní papíry, toho jsme si všimli už u covidu, ale skupují i olej, potravinový olej. Ten už některé řetězce, tak říkajíc na zkoušku, navýšily ceny za jednu tu lahev nebo jedno to balení rostlinného oleje klidně i na 15 eur. Vajíčka, 15 vajec, stojí téměř 7 eur a ty ceny budou dále stoupat. A je jen otázka velmi krátkého času, než začnou rapidně stoupat i zde u nás. Protože kroky Fialovy vlády jsou natolik drastický a natolik zničující, že se tomu bohužel nevyhneme. Tak, já teď předám slovo Jirkovi a pak se k Německu samozřejmě vrátím, protože to, co si musíme všichni uvědomit a to, co už musí každý pochopit, tak je skutečnost, že my jako Česká republika jsme naprosto, ale naprosto z více jak 80% závislí na německém hospodářství a i na německém exportu. Německo se rozhodlo zastavit na několik týdnů, klidně i v zimě, kompletně celé hospodářství. Což navazuje na to, co jsem říkal na začátku, že to, co nezničil covidový cirkus, tak zničí tato politika. Jirko, dávám ti slovo. My už jsme se o tom bavili v tom našem předešlém pořadu, kdy jsme vystupovali spolu, že jo, že to je v podstatě jako když někdo jede 150 a narazí do zdi, tak asi takhle možná zareaguje německá ekonomika. Nejsem si úplně jistý, jestli Německo je připraveno teda nahradit veškeré ty fosilní zdroje, ale o tom pochybuju. Nicméně, včera jsme ještě hovořili o tom, že v Americe se něco děje, tak já jsem si dovolil to tak nějak trošku přiblížit. Státní poukázky neboli i dluhopisy. Obvykle se jednou nebo dvakrát týdně narodí dávka nových dluhopisů. Jejich prvním domovem jsou takzvané investiční banky. Ty si je nechávají, ale obvykle rozdělují objem mezi další vlastníky, jakými jsou různé investiční společnosti, které drží dluhopisová portfolia, podílové fondy a tak dále. Každý pracovní den se obchoduje s bezmála 700 miliardami dolarů. Jejich konec je tak předurčen. Dospějí za pouhý měsíc nebo klidně až za 30 let po jejich vzniku. Fed je největším držitelem státních dluhopisů. Díky programům nákupu dluhopisů zavedeným za účelem uvolnění měnové politiky během pandemie nyní Fed drží státní dluhopisy v hodnotě přibližně 5,8 miliard dolarů, což je čtvrtina z celkového objemu dolarů, které vláda vydala. 1. června začne Fed, stejně jako Evropská centrální banka, likvidovat své portfolio státních dluhopisů. Jo, Fed konkrétně v té hodnotě 5,8 miliardy dolarů. V důsledku toho budou muset dlužníci tvrději pracovat na tom, aby přesvědčili investory, aby si koupili jejich dluhy. Finanční trhy odvozují svou hodnotu ze své schopnosti alokovat kapitál. Největší musí mít logicky nejlepší předpoklady k tomu, aby se z dluhopisu vrátili peníze zpět. 4. května však Jerome Powell, předseda Fedu, řekl, že v červnu začne zmenšovat toto obří portfolio, proces známý jako kvantitativní utahování.
Obrat by mohl vyvolat opakování dočasných, ale znepokojivých zhroucení, která v posledních letech utrpěl světový finanční trh ve větším měřítku. Prvním pravidlem investice podle Warrena Buffetta je neztrácet peníze. Druhým pravidlem je nezapomenout na to první. To neplatí pro nikoho víc než pro manažery dluhopisových fondů, jejímž úkolem je chránit peníze svých klientů před kolísáním a zároveň dosahovat co největší návratnosti. To nejhorší se zrovna odehrává na dluhopisových trzích v letošním roce. Amerika má za sebou nejhorší čtvrtletí od roku 2008 a u nás v Evropě se odehrává největší propad posledních let. Což je špatná situace pro investory všeho druhu. Jak dochází k tomuto hlubokému propadu? Centrální banky pumpují na trhy miliardy dolarů, eur nebo korun prostřednictvím kvantitativního uvolňování a udržováním úrokových sazeb na dně. Vlády nabídly podnikům bezprecedentní fiskální podporu, aby zastavili jejich krach během covidu. S tím, že covid skončil, měla se situace ustálit a řekněme vrátit k normálu. Ale kdo nás poslouchá, jistě ví, že cesta do normálu je dávno již zasypaná. V roce 2020 Evropská unie zřídila takzvaný společný fond obnovy v hodnotě 750 miliard eur, což je nějakých 813 miliard amerických dolarů, financovaný evropskými dluhopisy, aby čelil ekonomickému dopadu viru. Pandemický program nákupu dluhopisů Evropské centrální banky, jehož prostřednictvím ona nakoupila vládní dluhy v astronomických částkách. To pomohlo snížit náklady na půjčky pro více zadlužené členy zóny. Velká dluhová břemena většiny eurozóny však zůstávají. Například v Itálii ve skutečnosti vzrostl dluh ze 134 % HDP do konce roku 2021 na 151 % HDP. S nárůstem inflace začala Evropská centrální banka signalizovat, jako ten náš signál premiér, že zastaví výkup dluhopisů. A co tento posun pro nás znamená? Nyní proti dlužníkům nastupují ekonomické odezvy jako bumerang. Od inflace, drahých půjček, zvyšování úroků, totálně napjatých trhů, cenové nestálosti, měnové hodnoty. Celkově se finanční systém stává chaotickým a vstupujícím do recese. Všimněte si i umělého zdražování. Mass média oznámí, že se blíží recese a inflace prudce stoupá. Všichni urychleně zdražují, protože to jsou přece snadno vydělané peníze. Tyto zpětné odezvy jsou tak široké, že se jim jen málo států i společností dokáže vyhnout. Firmy se však značně liší ve své schopnosti se s tím vyrovnat. Vezměte si inflaci. Podniky se skálopevnými značkami a nenapadnutelnými podíly na trhu, jako je Coca-Cola nebo Nestlé, měly jen malé problémy se zvyšováním cen, aby zmírnili rostoucí náklady. Jiné společnosti, například Netflix, utrpěl. Na úrovni států, třeba ruská ekonomika, zdoruje kolapsu, i když západní země zavedly různé sankce. Nejnovější data jsou tomu důkazem. S pomocí kapitálových kontrol a vysokých úrokových sazeb je nyní rubl stejně cenný, jako byl před ruskou invazí na Ukrajinu na konci února. Rusko tedy dokáže umořovat i své dluhopisy v cizích měnách. Překvapivě odolná je i reálná ekonomika. Pravda,
Ruské spotřebitelské ceny vzrostly od začátku roku o více než 10%, protože počáteční devalvace rublu zdražila dovoz a mnoho západních společností se stáhlo z trhu, což snížilo ostatně i nabídku. Ale to prozatím neřešme, uvidíme, jakým způsobem při srovnání na váhách dopadnou evropské země a Rusko, budoucnost ukáže. Rozdíly v cenové síle se šíří i mimo sektory orientované na spotřebitele. Výrobci komodit jsou obecně v mnohem lepší pozici a dokážou čelit rostoucím cenám energie a kovů než nákupčí těchto komodit. Výrobci komodit jsou méně náchylní k problémům ze sankcí, například energetické firmy na rozdíl od těžařů. Průmyslová odvětví, jakým je výroba automobilů, je zranitelná vůči zádrhelům dodavatelského řetězce, třeba všem známé čipy. Tak jsou zranitelná vůči recesím vyvolaným na náladě i spotřebitelů. To mimo jiné vytváří minové pole pro investory bez ohledu na jejich aktiva. V minovém poli však nikdo neuvidí investory energetických distribučních sítí. Privatizací energetického sektoru byly distribuční sítě vody, elektřiny a plynu prodány soukromému sektoru a organizovány do řady regionálních monopolů. Tyto sítě řídí potrubí a kabely, které zásobují domácnosti a podniky energií. Je překvapivé, jak málo pozornosti se jim dostává v debatách o inflaci vzhledem k jejich postavení jako přirozených monopolů, že? Jirko, prosím tě, já tě teďkom přeruším na chvilku, protože tady lítá teďkon Facebookem jedna velice závažná zpráva. A to zpráva, co provedl německý BASF. To je obrovská firma, která samozřejmě v Německu vlastnila největší, opravdu největší a nejstrategičtější ten, jak se tomu říká, německy je to Speicher, no to úložiště na ten plyn. A zásobník, ano. A oni to prodali za vlastně cenu toho, že v Rusku můžou tahat jako plyn ze země, ale ten vytažený plyn musí prodat Gazpromu. Takže jestli si někdo myslí, že i kdyby Němci například nechtěli ten plyn jako utáhnout sami, tak to klidně může udělat na druhé straně ruská strana. No a bude potom v podstatě velký problém. Nicméně, ať tě nezdržuju, tak v podstatě Rusko drží všechny karty v rukávu a Evropa, anebo alespoň Německo, nemá vůbec nic. Takže to jen pro vysvětlení, já o tom napíšu samozřejmě podrobnější článek, protože ono to proběhlo i v německé veřejnoprávní televizi, takže ať posluchači tedy mají podrobnější informace o tom, jak v podstatě se tady ta politika provádí. A já můžu teda s čistým svědomím říct, že samozřejmě je důležitý sledovat kroky české politiky nebo českých politiků, vlády pana Fialy, nicméně v tom globále je to méně podstatný než to, co se děje právě například v Německu nebo v rámci nebo v Bruselu, protože jak jsem říkal, my jsme naprosto závislí na německé ekonomice. A jestli ta půjde dolů, a jakože půjde dolů, já se k tomu potom dostanu, tak samozřejmě půjdeme dolů i my tady, pokud česká vláda neučiní protiopatření, jako například učinili Poláci, Maďaři, anebo jižní státy, jakými jsou Španělsko nebo Řecko.
Takže promiň, že jsem ti do toho vstoupil, jenom jsem chtěl tohleto posluchačům vlastně sdělit. Jasný, v pohodě, ono, samozřejmě my máme taky, že jo, na našem území několik zásobníků, žel bohu žádnej nepatří Čechám, jako státu, jo, všichni jsou prostě v rukou soukromých a já si nejsem úplně jistý, jakým způsobem by chtěl Fiala, no prostě vláda nebo kdokoliv, chtěl nějak zasahovat do tohohle soukromého vlastnictví, jo, protože když už teda zasahovali do různých svobod a do různých takhle vztahů v rámci covidu, tak vlastně teď se ukazuje, že to bylo nelegální od počátku, takže já očekávám, že pakliže stát český nebo jakýkoliv jiný prostě zasáhne do soukromého vlastnictví jiných, no tak samozřejmě jsou to zruší, anebo jim to dá zaplatit, jo. Stejně tak, jako je lichý věřit tomu, že přijdu za nějakým vlastníkem zásobníku, který tam má a zase plyn někoho třeba jiného, a řeknu, hele, no tak je to tvůj zásobník, tak já teď jako si převezmu správu nad ním. Jo, on by řekl jako, a proč? Jako proč? To je můj zásobník, že jo? Jo, takže to je první kámen úrazu. A pak druhý kámen úrazu je ten, že český stát by přišel a řekl by třeba, no, tak ty jsi vlastník toho plynu, jo, ty jsi ho koupil, já nevím, plácnu za stovku, takže ho prodáš, nevím, za 150 lidem, jo. A on by řekl, no, a proč bych to dělal, že ho můžu prodat za 7 000? Do Německa třeba, že jo? Proč by to dělal? Jo, tak asi tímhle způsobem to takhle bude probíhat, jo? Stejně tak, jako Fiala oznámil, že byl vlastně v tom Německu, nějak si myslím, že o tom taky hovořil, no, byl prostě v Německu, že jo, tam si dohodl nějakou spolupráci, že by rád jako s Německem spolupracoval a že by jako rádi jsme tam měli nějaký přístavy, ke kterým by nám měli jakoby vozit americký lodě zkapalněný plyn, který je teda 10x dražší než ten obyčejný, není tak výhřevný a tak dále, ale budiš, jo, jako řekněme si, že ten plyn, i když stojí za, no, tak česká vláda ho bude kupovat, OK, není s tím problém, no jo, ale problém je v tom, že ty zásobníky nejsou ani vyrobený, nejsou ani umístěný, nejsou ani povolený, není na to ani projekt, není na to vůbec nic a za půl roku je tady zima. Za půl roku nestihnou namalovat ani projekt na takovejhle nějaký nový zásobník, jo. A kde máme tu infrastrukturu. O tom jsme se taky bavili v minulých pořadech. Ta infrastruktura se plánuje desítky let dopředu. Jestli si někdo myslí, že budeme tady desítky let klepat kosu, než jako dotáhnou nějakou trubku z Hamburku nebo Bůh ví odkaď, no tak je úplnej blázen. Jo, takhle to prostě nefunguje. Jo, a to je jenom promiň, tady jde ještě o to, Jirko, že toho LNG plynu, jo, toho zkapalnělýho, je nedostatek. Amerika má teďkon tak obrovskou poptávku, a psal o tom taky německý mainstream, že v podstatě do té Evropy se toho plynu dostane jenom strašně málo. I kdyby ta infrastruktura byla vytvořena, jakože není, Poláci mají snad jenom jeden nějaký přístav. Němci to zase chtějí řešit nějakýma mobilníma přístavama, který by snad měli vystavit do 3 let. Jako tohleto, to je prostě naprosto nereální. A samozřejmě, že to kritizují i experti z různých oblastí, zejména potom z energetiky, kteří už si klepou na čelo, protože toto je prostě nereálný a nerealistický. Takže jenom tě takhle doplním. Jasně. Já chápu, že to je jakoby složitá situace, jo? Ale na druhou stranu, tak jako zase na misku váh. Jako chceme, aby lidé nám doma jakoby umírali mrazem, aby někde umrzávali, nebo aby, já nevím, zapalovali si v panelovém domě parkety, aby si udělali teplo. To je jakoby na jedné straně. A na druhé straně holo zaplatím Rusku prostě za plyn. No tak
Já nevím, teda jak jako Fiala, jo, jestli jako zase vysílá signály nebo dostává signály, protože on o ničem jiném než o signálech nemluví. Jako signál je úplně k ničemu, asi jako v té písnice čekám na signál, tak to je možná Fiala, který čeká jakoby na signál, jo, teď mu jako z Německa mu vyslali signál, on jako ho tam vrátil, že jo, domluvili se na nějaký spolupráci, která je v otázce hluboký budoucnosti desítek a desítek let, jako vem si, jakým způsobem se boduje v České republice infrastruktura, ať si nikdo požádá o přípojku elektriky, uvidí, že dřív jak za rok jí mít vyřízenou nebude. A my se tady bavíme o mezinárodních sítích infrastruktury, ne o 2 metrech kabelů a pilíři. Jo, to je prostě fakt zvrácený, je to nesmysl a nemůže jim to vyjít. A on by si opravdu měl dát už na misku vah jako to, co chce, nebo pro koho, co dělá, jestli jako pro vlastní národ, který teda musí mít tyhle ty základní potřeby. To jsou prostě základní potřeby, to není nic nad standard mít teplo nebo jo, mít elektřinu. To si myslím, že není úplně něco, co by lidem jako nechyběl. No hlavně my, když se bavíme o nedostatku plynu, tak tady je potřeba si uvědomit další věc a ta je velice zásadní a velice důležitá. Za prvé, pekárny, tak ty jedou většinou na plynu. Na čem se bude píst, péct pečivo, ty gumáky naše, že jo, slavný rohlíky, chleby a podobně. Na čem? A druhá věc, která je ještě závažnější, například co plynový elektrárny, protože Němci mají plynový elektrárny, já nevím, jestli jsou nějaký u nás, ale ty se zastavíš. Oni řekli, že plynový elektrárny se na zimu zastaví na několik týdnů, takže energetická krize začne. A samozřejmě máme tady riziko těch blackoutů. Já teď dostávám zprávy i z Německa, že ty blackouty, ty takový lokální, jsou prostě v Německu čím dál tím častější. A bude to čím dál tím horší. Já se opravdu té zimy, která přijde, a to toho podzimu teda, a potom té zimy, která přijde, velice obávám. Jo? A já osobně říkám naprosto otevřeně, že si beru velmi k srdci doporučení paní německé ministryně vnitra a já si ty zásoby prostě na ten podzim udělám a udělám si je pořádný. Protože já už týhle vládě, tý Fialovo vládě, vůbec nic nevěřím. Je mi naprosto jasný, že jakmile se dostane na podzim nebo v zimě Německo do krize, tak Fiala první, co udělá, tak skloní hlavu a všechno bude lifrovat do Německa a poklonkovat. O tom si nedělám vůbec žádný iluze. No a když to neudělá, tak v rámci Lisabonské smlouvy, alespoň co se týče energetiky, tak to prostě chytne do rukou Brusel, protože může. No a bude to samozřejmě tak nebo tak jako špatný. Takže tohle z toho k tomu jako potřebuji dodat, pak se k tomu ještě vrátím. Ne, tak ono s těma zásobama je to docela směšný, jo. Já jsem si koupil teda plynovej přímotop nebo topení, jo, prostě na propanbutanovou lahev, 10-litrovou nebo kilovou, teď nevím, prostě tu větší, jo. A zjistil jsem, že vlastně tohleto topení je na 3 dny. Ta jedna lahev je na 3 dny. Kolik bych takových lahví musel mít, abych přežil zimu, jo. Jo, je to šílený, jo. Vem si, že spousta panelových domů na různých vesnicích, třeba jakoby v našem kraji, tak si zřídilo vlastní plynový kotelny v domě, lokální. Jinak jsou odpojený od všeho. Jo, takže oni mají plyn a elektřinu a tím skončili. A jakmile jim někdo zhasne plyn, tak zhasne jejich topení. A co s těmahle lidma bude vláda dělat? Kdy to začne řešit? Až potom, jako co tam jako pomrznou, nebo jako co se jako stane, jo, to nikdo neví, jo, ani náš signál
premiér to taky neví. Tak jo. Signál premiér má k dispozici naše zásobníky, nebo ne naše, ale zásobníky v České republice naplněný nějak přes 80%. Kdežto ty německý, a chci zdůraznit, že Německo je zhruba 8,5krát větší než Česká republika, co se aspoň do počtu obyvatel týče, tak ty je mají naplněný jenom pod do 30%. A stále slýcháváme z úst té zelené konkubíny Baerbockový a Habecka, že jejich plán je zásobníky do podzimu naplnit. Ale oni se neplní, protože, a to už taky zaznělo v německém mainstreamu a tisku, není technicky není možný za tak krátkou dobu vlastně zvýšit ten přítok nebo tu rychlost toho těch dodávek, protože to jede na 100%. Takže už teď je jasný, že Německo prostě ty zásobníky mít plný nebude. Nemá absolutně žádnou šanci. Ono je to dost logický, protože jak chceš naplnit zásobník, který nefunguje jako balón, že jako přijdeš, nafoukneš a je to, jo, ale tenhle ten zásobník, ty ho jakoby nafukuješ a on se zároveň vyfukuje, jo, takže to by to potrvá strašnou dobu, než by si ho vůbec jako naplnil, jo. Naopak se divím, jak to, že už dávno nebyly ty zásobníky naplněný, jak to, že nebyla velká kapacita, kdy to není energetický problém, otázka jakoby války, jo, mezi Ruskem a Ukrajinou, to už tady ta krize je delší dobu, jo, a nikdo s tím nic nedělá. A když teda pojmu, nebo řekněme, že nebudu brát zřetel to, že Fiala by teda sebral ty zásobníky s tím plynem, tak je potřeba si taky říct, že ta zásoba plynu vydrží tak třeba na měsíc, na dva a tím jsme skončili, a to ještě za nějakýho předpokladu velkýho šetření, jo, takže, jo, a za jakou cenu bude takovejhle plyn, jo, který prostě víme, že jenom na měsíc každý ho bude chtít, jo, to zvedne tak poptávku, že to zákonitě zvedne ceny úplně do astronomických výšin, takže jako nízkopříjmový a střední třída, ať zapomenou na topení. No jo, a my jsme, prostě promiň, že ti do toho zase jako skáču, Jirko, jo, ale to jsme ne, zase, skákej. No, to jsme zase u toho Německa, protože tam nejdřív tedy z úst vládních představitelů zaznívalo ujištění, že pokud bude nedostatek plynu, jakože bude, tak jako první se budou brát ohledy právě na domácnosti. A stlumí se průmysl. No a jako druhý teda potom půjde průmysl a tak dále. Jenomže se proti tomu postavili samozřejmě ti giganti, že jo, firmy a podobně. A teď se mezi sebou samozřejmě hádají. No a výsledek toho je, že nakonec teda sice budou, teda vláda to slibuje, německá, že budou teda jako, že lidé nepřijdou o topení a podobně, ale zase se zastaví právě ten průmysl na několik týdnů, což povede teda úplně k něčemu neuvěřitelnému. Německý agentury, Arbeitsagentur, to jsou ty úřady práce, tak ty už se chystají na masivní příliv nezaměstnaných lidí, protože lidi samozřejmě přijdou o práci. Jako já říkám, že já ten podzim a tu zimu prostě nechci vidět. Každopádně, co pro mě je naprosto relevantní, a říkám to do rádia zcela otevřeně, dělám si zásoby všeho. A jak ty jsi mluvil o těch plynových bombách, tak já toto mám samozřejmě v plánu taky. Skoupím toho, co to půjde, co budou moje možnosti, a jako nebudu vůbec tu situaci už teďkon podceňovat. Protože jak je vidět, tak bohužel v Německu má
stávající vláda bohužel tedy většinovou zřejmě ještě stále podporu a jako ta situace je zatím neřešitelná. Uvidíme, co bude příští rok na jaře. Ještě chci jenom varovat a upozornit, že začnou zase s covidohysterií. To do toho zamontujou samozřejmě taky, protože oni potřebují důvod, jak ty lidi udržet prostě v klidu, aby se nebouřili, což se lidi budou bouřit, jako o tom taky asi není pochybnost. A uvidíme, jak to teda bude příští rok na jaře. No a jenom ještě takovou perličku k tomu. Brusel moc dobře ví, že ta nespokojenost stoupne, protože když vezmeš lidem životní úroveň, snížíš jim ji, a nebo je dostaneš do, řekněme, existenčních problémů, tak ti lidi se ti vzbouří, oni to vědí v Bruselu. No, takže oni si potřebují zajistit moc. No a jak si ji zajistili? Zajistili si ji tím skvělým zákonem, který teda prošel, aniž by bohužel u SPD ani u nikoho jsem na to neviděl žádný článek, možná, že Ivan David o tom něco psal, ale nenašel jsem, nechci nikomu křivdit, nicméně opravdu prošel ten nový zákon, kdy se budou dělat nový volební listiny do voleb Evropského parlamentu a znamená to jediný. Malé strany a malé státy nemají absolutně šanci, absolutně žádnou šanci, aby se dostali do toho Evropského parlamentu jejich zástupci. Nula. A já se obávám a obávám se toho samozřejmě na základě těchto z těch informací, že už právě třeba takový strany, jako je SPD, se jejich zástupci do toho Europarlamentu bohužel nedostanou, protože v Europarlamentu si, nebo Evropská komise, Evropský parlament si přes noc schválili tento obrovský volební podvod, který prostě povede k tomu, že oni si tu moc takto, jak se říká v uvozovkách navždycky, když ono nikdy není nic navždycky, bohužel upevní. Takže to jenom jako dodatek k tomu, Jirko. No, tak on se tam třeba někdo dostane, když dostane 2-3 miliony hlasů, co se nestává, že jo, kort při té volební účasti, jo, někde kolem 30%, kort do Evropského parlamentu, to jako, to se asi, no, leda, že bychom měli jednu kandidátní listinu s jedním jediným člověkem a spousta lidí by šla volit, tak pak možná by se tam i někdo z našich zástupců podíval. No, je to bohužel tak, no, nicméně, já se vrátím k těm distribučním sítím, které jsou samozřejmě a logicky ziskovější než kterýkoliv jiný sektor v ekonomice. Vzhledem k tomu, že energetické společnosti na krizi profitují, průměrná domácnost nyní platí téměř dvojnásobek. Všichni to víme, všichni to píme. Cenové stropy u nás samozřejmě schází, proto se může mnoho rodin potýkat s energetickou chudobou, což klidu může být 50% a více domácností. Jak jsi hovořil o těch domácnostech, že by měly být preferovány nad průmyslem, tak je to sice hezký gesto. Samozřejmě nevím, jak teda fungují domácnosti nebo kde berou příjmy, ale většina těch příjmů vlastně tvoří jakoby zaměstnání, takže ten průmysl. To znamená, že když průmysl bude zhaslej, já nebudu chodit do práce, no tak doma sice topit můžu, ale do té doby, než mi přijde prostě úhrada. Jo, pak si myslím, že topit přestanou úplně všichni. Jo, protože to samozřejmě nejde, jo, bez příjmu nezaplatím přece to topení, jo, takže já chápu, že spoustě nebo většině obyvatel země koule, jo, takovýhle nějaký signály od různých politiků přijdou líbiví a nevidí to pozadí a absolutně vlastně to nechápou, jsou hloupí, nechají se oblbnout kdejakým idiotem s prominutím, který jim nakecá prostě takovýhle nesmysly,
Jo, teď to přece každý vidí, teď všichni chodí nakupovat, všichni chodí tankovat, všichni platí doma složenky, tak snad vidí, že ty ceny rostou. A když jim někdo řekne, budete doma, ty ceny budou ještě teda dvakrát, třikrát vyšší, než momentálně jsou, a nebudete chodit do práce, no tak logicky by si měli položit otázku, a kde na to jako vezmu peníze. A tu očividně si nikdo už nepoloží a nikdo si s tím ani hlavu neláme, což mě naprosto děsí. Mm-hmm. Jo, v jaký společnosti, v jaký degeneraci a dekadenci společnosti se teď momentálně nacházíme. To je to samý, promiň, já dám jenom, jenom tady našim posluchačům příklad. Spousta lidí, nebo můžu říct, že i většina tleskala tomu nápadu s tím Kurzarbeitem, jo? Když se tady zaváděl vlastně za takzvaný pandémie, jo? Takže tomu spousta lidí tleskalo. Spousta lidí tleskalo, že teda stát jako takový by měl kompenzovat nějakým způsobem ty ztráty nebo dávat nějaký náhrady podnikům a podnikatelům a podobně. Ono na první takový pohled je to samozřejmě logický, jenomže na druhý pohled je to naprosto šílený, protože všechny tyhle ty věci vedly k čemu? K tomu, že jsme to, a týká se to i samotného očkování například, že my jsme to všechno zaplatili ze svých daní a my to ještě draze zaplatíme, protože to bylo financované na dluh. Takže tyhle ty krátkodobí rychlý řešení jsou ty většinou nejhorší, jo? A tady se v podstatě to mělo řešit úplně jiným systémem, úplně jinýma metodama. Takže to jenom na vysvětlení. No a teďkon to, co ty říkáš, tak vlastně s tím taky tak souvisí, protože je to pokračování toho, té likvidace, toho ničení, té destrukce vlastně hospodářství, ekonomiky, státu jako takovýho. To se nezastavilo. Tak. Ono to totiž navazuje na tu první moji část, jo, kde jsem hovořil o těch dluhopisech. Jo. Vem si, že prostě stát, nebo stát, co stát, státy světa prostě tak tiskly kvůli jakože covidu, kvůli jakože vakcínám, jo, který nám budou chodit ještě nasmlouvaný já nevím kolik let a všechny budou končit v kanálech a my budeme platit, že jo, různým těch společnostem, Pfizeru, BioNTechu a blablabla a tak dále, jo, všichni se na tom budou kapsovat a my ty vakcíny budeme lejt do kanálu, i když vlastně nesmíme, protože nevíme, co by to udělalo s krysama. No nevím, no prostě budeme nějakým způsobem likvidovat vlastně dávky, které nepotřebujeme, důležité je, že zaplatíme. A stát na tohle to prostě vydával strašný, enormní množství dluhopisů, což samozřejmě vede k tomu, že už je to v takový úrovni, že ty dluhopisy za A nikdo nechce a za B stát s tím musí přestat. Protože jakmile stát s tím nepřestane, tak inflace poletí v desítkách, už to nebude v procentech, ale v desítkách procent. Jo? A to vlastně se vracím úplně na začátek, o čem jsem hovořil. Tak jo, a ty, Jirko, když mluvíš, o tomhle, tak já ti řeknu jenom, co jsem se dozvěděl právě od toho kolegy, který je v Bundestagu. On je teda ekonom, samozřejmě, velice, velice inteligentní člověk to je. Tak ten mi řekl jasně, pokud do 2 měsíců Evropská centrální banka nezmění svoji politiku, tak euro bude strmně a velmi rychle dolů. Takže já tady říkám ještě jednou díky bohu, že máme českou korunu. A já teda nemůžu říkat dopředu, jestli nebo co udělá Evropská centrální banka, ale něco prostě do těch 2 měsíců udělat musí. A ono to koresponduje i s tím, co jsi říkal na začátku, právě o
USA a Fedu, že Fed teda najel na, na jiný pravidla a tohleto to bude právě, nebo to teď musí vyřešit i Evropská centrální banka. No, oni už přestávají jakoby chtít ty dluhopisy, jo, protože zjistili, že jsou absolutně hrozný, nikdo je nechce, nikdo do nich nechce investovat, protože v tom jsou nejistý peníze, jo, když si, dobře, když si nainvestuju do zlata, tak jo, do fyzického. No tak mám v ruce cihličku, že jo, prostě jsou tyhle ty, jo, sám třeba spořím, OK. Jo, můžu si kupovat tyhle ty ryzí cihličky, to je jedno, 5 gramů, nebo to někdo má klidně na kilo, OK. Jo, tak prostě fyzicky něco mám, ale tady já investuju do nějakého slibu. A jako slibu od koho? Jako od státu? A kdo je za tím státem? Jo, Fiala. Aha, tak to se mi úplně moc investovat nechce, teda bych řekl. Ale když on vysílá signály, Jirko, když vysílá signály, tak jako to je přece důvěryhodný, ne? Ale vysílá asi špatný signály, protože bohužel jako moje uši, ten jeho signál, nevím, no, nějak mu nerozumí, jo. Jo, asi samozřejmě v populaci máme hodně lidí, který mu rozumí, ale pak jim zase třeba chybí rozum, no, nevím, jo, těžko říct samozřejmě, no. Nicméně, kde jsem to skončil? Energetické společnosti na krizi profitují, jo, a bavili jsme se o tom, že by domácnosti, nebo takhle, že by, jo, prostě domácnosti budou trpět energetickou chudobou a bude jich moc. Jo, nechci odhadovat kolik, může to být opravdu více jak 50%. Stejně jako v potravinách a tak dále. Protože krize životní úrovně má kořeny v energetice, v potravinách a sociální následky této krize nejvíce nesou lidé s nižšími příjmy. Vzhledem k tomu, že na těchto společnostech jsou globálně v oblasti vody, elektřiny a plynu závislé miliony domácností, mají jejich koneční vlastníci ve skutečnosti zaručenou návratnost svých investic. A teď se vracím zase jakoby k tomu trošku naspátek. Jo. Ten, kdo investuje a investuje do těchto firem, který na tom jakoby těží, tak samozřejmě mají tam zaručenou návratnost. Jo? Ale ostatní už je dneska pase. Nějaký stát. Co je stát proti distribuci elektřiny? Že jo? Jo? Co je lepší? Jo, Fiala nebo ČEZ distribuce? Jo? To je taková otázka. Docela jednoduchá. Já myslím, že každý na ní zná jakoby odpověď, jestli svoje peníze vloží do rukou Fialovi nebo ČEZu, že mu je zhodnotí. Mm-hmm. Jo? A zkoumáním konečných vlastníků těchto společností odhalíme stejně i úzkou skupinu investorů. Jejich vlastnictví této infrastruktury, jenž jim přináší mimořádný výnosy. Jo? Pro zajímavost, již zmíněný Warren Buffett, 6. nejbohatší člověk na světě, je konečným vlastníkem téměř 40% společnosti Northern Power Grid Holdings. To je mimochodem Británii. Dále také nám známá investiční skupina BlackRock se sídlem v USA. Další věc. Zatímco Rusko válčí s Ukrajinou, tak největšími vítězi války jsou firmy na fosilní paliva a jejich investoři, využívající výhody prudce rostoucích cen energií a nových vládních opatření na rozšíření produkce ropy a zemního plynu, nebo toho
zkapalněného plynu třeba z Ameriky, že jo. Kromě těch, kteří se podílejí na těžbě, zpracování a distribuci fosilních paliv týkajících se logicky všech sektorů, jsou také výrobci zbraní. Jak jsem již mnohokrát v našem pořadu zmínil, jsou to taky hlavní příjemci těch investičních financí. Tyto firmy zaznamenaly 15% nárůst své tržní hodnoty kvůli zvýšené poptávce po vojenském vybavení a závazků, které vlády daly NATO na rozšíření svých vojenských výdajů. Že u nás přece házeli ty procenta HDP, jak kdyby házeli kytky kolem sebe. Obchodníci se zemědělskými komoditami také zaznamenali v posledních dvou měsících 10% nárůst tržní kapitalizace, přičemž obrovský profitovali z nestability trhu a rostoucích cen komodit způsobených konfliktem. Uhelné společnosti a vrtné společnosti udělali z geopolitické krize to nejlepší. Obě totiž zaznamenali úžasný 42% nárůst své tržní hodnoty. A teď recept jak na to? Co s tím? Veřejné vlastnictví je jediným logickým řešením v energetickém sektoru. S ohledem na Green Deal, zejména potřeba přechodu k té jejich zelené energetice i ekonomice, tyto základní služby by neměly být privatizovány, ale musí být řízeny ve veřejném zájmu a ve státním vlastnictví. Protože momentálně je to třeba víc než kdy jindy. My samozřejmě vidíme, že prostě tady profituje několik investorů. Jo? Jsou to obrovský investiční skupiny, bohatý lidi, jo, kteří vlastně na tomhle jenom těží, jenom bohatnou. Jo? Ale samozřejmě, že ty elektrárny a všechny tyhle ty zdroje, co jsou, tak byly postaveny z našich veřejných zdrojů. Tak já nevidím jediný důvod, proč bych měl já financovat nějaký BlackRock, jo, nebo nějakýho Buffetta tamhle z Ameriky, jo, když v podstatě platím naší infrastrukturu, jo, takže to si myslím, že v tomhle stát zaspal, jo, stát zbytečně prostě privatizoval některý ty distribuční soustavy a to nebyla, Jirko, privatizace, to byla naprostá zlodějna, protože privatizovat strategický sektor pro stát je prostě zlodějna. Je to korupční, odporná zlodějna, která se nám teďkon bohužel těžce vymstila. Jak je možný, že tady platíme za vodu Veoli, přitom sami musíme prostě investovat do, řekněme, trubek a infrastruktury a tak dále. Jak je možný, že nám nepatří nejenom zásobníky plynu, ropy, já nevím čeho, ale že nám nepatří vůbec žádný, řekněme, strategický úložiště nebo sklady, například potravin a podobně, to je v Německu. Jak je možný, že toto všechno se zničilo, respektive rozkradlo, rozprodalo díky skorumpovaným politikům, který tady byli. Tomu je potřeba prostě zamezit. Tady se měla ta šílená korupce, která tady byla nejvíc za vládnutí ODS. ODS proto taky na chvilku úplně skončila, než se tím podvodem dostala zpátky k moci. Tak to byla právě ODS, která tohleto má na vrubu. Takže to jenom, aby jsme si to pojmenovali správně. Korupce, zlodějna a podvody. Nic jinýho. Tak jako víš co, já jako jsem samozřejmě pro soukromý vlastnictví, to jako každý z nás, všichni přece něco vlastníme, jo? Někdo psa, někdo maringotku, někdo byt, někdo dům, to je úplně jedno, jo? Ale jsou určitý samozřejmě
jak bych to řekl, struktury já ve se tady, státě. Promiň, já tě přeruším, já jsem tady hovořil o strategických, to znamená, to je to důležité slovo. Tak to jsi mi přesně skočil ano. do toho, co jsem chtěl říct. Jsou tady určitý strategický oblasti, které by stát samozřejmě s rukou neměl pouštět. Jo. A myslím si, že tohle to je právě jeden z nich. A my to teď vidíme. Nám se to všechno vrací teď jak bumerang. Opravdu. Jo? Všechny tyhle ty věci, jo? Prostě nesystémový, hloupý, jo? Že prostě nikdo měl pocit, že by to mělo být jinak, že by prostě proč by stát měl, že jo, vlastně nějaký distribuční sítě a tohleto. No proč asi? Jo? Protože když přijde krize, tak soukromý vlastník se zodpovídá svým akcionářům. Ten se nezodpovídá státu ani támhle Pepovi, který si doma topí nebo si pouští vodu, že jo? Jo. Takže vůbec absolutně nezajímá, že jo? Buď to Pepa zaplatí, anebo prostě je bez vody a tím to končí. Protože investoři, jako zase, že jo, Buffett, jo, a různý tyhle ty lidi, tak prostě nemají zájem o to, aby Pepa měl vodu, ale aby Pepa zaplatil za tu vodu. Jo? A to je velký rozdíl mezi státem a soukromým investorem. Jo? Takže jo, takhle jsem to myslel. Tak, Jirko, protože se nám blíží konec první hodiny vysílání, tak já jenom chci k tomu doplnit, že samozřejmě, já jsem to jmenoval na začátku, například takový Maďarsko si velice dobře uvědomuje, a uvědomují se to i Slováci, že jako embargo, který se týká toho energetického sektoru proti Rusku, tak to podporovat nebudou. Maďaři dokonce jasně avizují, že ty nový sankce, ten šestý balíček sankcí proti Rusku prostě už nepodpoří. U samozřejmě Maďarska a Slovenska je to jasný, ty jsou naprosto závislí na ruské ropě. U těch jižních států potom, jako je právě například Španělsko nebo Řecko, tak ti si zase už nemůžou dovolit, aby došlo ke zvýšení cen energií u koncového spotřebitele, to znamená u lidí, protože by je tam asi lidi už umlátili klackama. Takže šest států nebo členských států Evropské unie se staví těžce proti, což je samozřejmě na jednu stranu dobře, ale na druhou stranu, jak říkám, to Německo je bohužel zásadní a je zásadní v tom, že ten průmysl náš je na to Německo úplně napojený. Jinak tady samozřejmě například Alice Weidel, což je předsedkyně německé AfD, tak má řešení pro tu šílenou inflaci, jak ulevit koncovým spotřebitelům, nebo tedy občanům, tak například ona zastává názor, že musí být zrušená daň z CO2, naprosto zbytečná daň zrušit, jo, to je prostě krok číslo jedna. Potom snížit samozřejmě daně z pohonných hmot, to je druhý krok, a postupovat tímto směrem. On ten stát sice ty příjmy bude mít menší, ale na druhou stranu ti lidé na tom nebudou tolik byti. No a v případě České republiky, no tak když bude mít stát nižší příjmy, no tak aspoň se o to míň bude z toho státu rozkrádat. Akor, když je tam teďkon opět u moci ODS, která rozhazuje miliardama tamhle někam na Ukrajinu. To, co se děje v Brně například, to je něco naprosto neuvěřitelného, to je něco strašného, to je něco šíleného. Co v Brně, to se děje absolutně všude po celé České republice. To je, to prostě nemá obdoby. Tady proved Fiala to, co provedla Merklová v roce 2015 a teď na to doplácíme. Já neříkám, ani v roce 2015 jsem netvrdil, že se nemá pomáhat uprchlíkům, ale mělo by se to dělat za určitých pravidel a podmínek právě proto, aby sem nechodili lidi,
kteří vůbec nemají na nějakou ochranu nebo pomoc nárok, a za mimo jiné tedy za cenu toho, že ti, kteří tu pomoc opravdu potřebují, tak v podstatě nemají absolutně šanci. Jo, to je věc, která mě štvala tehdy a štve mě i teď. A já si pamatuju a vzpomínám, když určití politici toto taktéž kritizovali a dneska jsou součástí, řekněme, nebo spadají pod, nebo jsou členy těch vládních stran a v podstatě mluví úplně opačně. Takže to jenom tedy k tomuhle tomu na závěr toho, toho té první části našeho vysílání, abych to řekl přesně. Tak, Jirko, my tady máme 20. hodinu. Vážení a milí posluchači, my si teď dáme 15-minutovou přestávku a za těch 15 minut dostanete prostor už vy, můžete nám psát, samozřejmě volat určitě. A mě osobně by třeba zajímalo, jakým způsobem nebo jaké návrhy a nápady máte vy na to, jak se připravit na následující zimu. Takže my se budeme těšit na vaše SMS-kové dotazy a telefonáty na čísle 608 065 958 a teď si dáme slíbenou přestávku. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já znovu volám po Skypeu Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, výborně, já se omlouvám za ten kraťoučký výpadek, mě se tady zamotaly kabely od mobilu a od sluchátek do sebe, takže se mi to nepodařilo od sebe odmontovat. Nicméně, já zopakuju telefonní číslo do studia, číslo je 608 065 958, odteď patří, vážení a milí posluchači, studio samozřejmě i vám, můžete psát SMSky a volat do studia. Jirko, než se dostaneme k dotazům posluchačů, tak já mám pro tebe jenom jednu takovou, a pro posluchače samozřejmě taky, jednu takovou zajímavou zprávu, která vyjde teda ve středu. Představ si, že Guterres a Schwab, protože my se samozřejmě bavíme nebo věnujeme ty pátky hlavně velkýmu resetu, tak podepsali smlouvu o urychlení dosažení cílů agendy pro udržitelný rozvoj 2030. A my, když jsme včera spolu mluvili a připravovali se na dnešní vysílání, tak si mi řekl, že vlastně ten Great Reset, ten velký reset, jede obrovskou rychlostí. Tak jenom, jestli by si mohl v pár slovech posluchačům připomenout, jako o co jde a jaký to bude mít vlastně, pokud se jim to podaří, protože zatím se jim to daří teda výborně, tak jaký to bude mít konečný dopad. My jsme se bavili o tom, že vlastně jsem se bavil s ředitelem jedné banky, teda jako tady, jako v kraji, teda konkrétně, a on mi říkal, že vlastně teď úrokový sazby, jak letěly nahoru, tak očekává, že poletí ještě asi tak dvakrát, jo? Že dvakrát dojde ještě ke zvýšení úrokových sazeb. Jo? A to by znamenalo, jo, co to znamená, že jo, když někdo má třeba hypotéku na 1 000 000 korun a má úrokovou sazbu, řekněme ty 3%, tak je to 30 tisíc rozpočítaných vlastně za rok, jo, a to platí jako úrokem, jo, a teď si vem, že když ještě to zvednou třeba dvakrát, třikrát a úrokový sazby by třeba se strojnásobily, takže už by bylo procent 9, ne 3, tak vlastně zaplatí třikrát víc na úrokách, jo? Takže už to nebude třeba splátka 5 000, ale ejhle, ono to bude třeba 10, jo? Nebo 12. A v ten daný okamžik jsem si vzpomněl úplně na Klause Schwaba, jak říkal, že nikdo nebude nic vlastnit a bude šťastnější, tak jo, takže takhle, to je jedna ta část, jo, že nikdo nebude nic vlastnit a bude šťastnější, no, budeť by ne,
protože nikdo nebude mít peníze na to, aby něco vůbec vlastnit mohl. Jo, to je jedna věc, omezit soukromí vlastnictví. Druhá věc je ta, že bude nedostatkový zboží, třeba paliva. Budou tak drahý, že si lidi nebudou moc dovolit, což už pomalu se taky rýsuje, že jo, ty nafta a benzín zdražili poměrně markantně a lidé nebudou mít peníze na to, aby si ty nový auta koupili, protože buď to nebudou moci vyrobit, protože budou chybět na to různý ty komponenty, které teda dneska už nejsou, tak co se stane, že jo? Jo, budou tady obrovské společnosti, které mají tyhle ty auta a budou je prostě nějakým způsobem pronajímat. Jo, to je to sociální nebo vůbec jako sdílené vlastnictví, jo? Že prostě si to budou lidi předávat, jo? Jako službu, ale nikdo to nebude vlastnit. Jo? Stejně tak zelený šílenství. Že jo? Jo? Já jim fandím v obnovitelných zdrojích, jo? Klidně, jo? Nemám s tím problém. Ale když se podívám na Českou republiku, tak my tady nemáme nějaký Himaláje, kde by to tak foukalo, aby ty větrníky se točily jak o závod. Jiříku, já se tě omlouvám, ale máme tady telefonní hovor, jestli se nebudeš zlobit, já ho přijmu. Ne, přijmi. Tak, halo, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, zdravím Zendo, Pepa ze severu. Ahoj Pepo, zdravím. Dlouho jsme se neslyšeli, Zendo. Zdravím tě. Zdravím i kolegu. Zdravím. No, kluci, je to hrozný, co se děje a já mám jediný strach z toho, jakým to jde tempem, jo, protože oni opravdu plánují, jak tady bylo, jak jsi říkal na začátku, Zendo, že jsou opravdu přichystaný na toto na podzim, prostě do podzima všechno prostě povypínat. Takže opravdu bude veselo a lidi, když vidím kolem sebe, tak jim to prostě Zendo pořád nedochází. Pořád jim to nedochází. Jo, takže tady je ten problém, že lidi prohřou, až když bude pozdě. Já jsem, Pepiku, četl jeden takovej velice zajímavý článek v mainstreamu, protože teďkon je samozřejmě, že jo, zase květen, osvobození a tak dále a tak dále. A tam nějaký německý novinář nebo žurnalista napsal článek o tom, že vlastně Němci za druhý světový války, oni byli v Německu za Hitlerova režimu strašně konzumní, strašně rozežraní, já budu mluvit velice nekorektně teďkon, strašně rozežraní a v podstatě, jak se říká, měli takovej ten pocit toho nekonečního blahobytu. Jo, ne všichni, ale prostě celkově ta situace tam tak vypadala. A proto oni, i když věděli nebo měli ponětí o tom, že ten systém, prostě politický režim, dělá prostě špatné věci, tak díky tomu, že jim do poslední chvíle dával ten pocit té jistoty toho nekonečného blahobytu a nenažranosti, tak v podstatě oni byli ochotní se vlastně dívat stranou a ignorovat ty skutečnosti, například týkající se právě, řekněme, těch rasových otázek, vyhlazování Židů a podobně. A v podstatě oni plnili naprosto ty příkazy toho režimu, kdy v podstatě ten režim jim řekl, my se o vás postaráme, my vám tady tohleto zajistíme, s náma se budete mít dobře, ale nekoukejte se sem, vůbec tady tohleto nekomentujte, vůbec si tohoto nevšímejte. No a ty Němci to tak dělali. Ano, jo? Ano, a mně to přijde, že dneska to dělá právě celý Západ. No, je to to samý, jo, protože vem si, co tady vláda v jejich prohlášení vydalo, že lidi se mají přeci udávat. Jsou to velice nebezpečný, ta pravda je velice nebezpečná informace, ta se prostě nemůže dostat do společnosti a je to, ohrožuje to demokracii přeci, ta pravda.
Mm-hmm. Jo, takže ale tu jejich dneska... demokracii, tu jejich skorumpovanou. Ano, jejich, to myslíme, ano, tuhle tu jejich demokracii v úvozovkách myslíme, protože oni o demokracii nemají ani páru. Ne. Jo. Oni mají tam plný ústa, ale nevědí o demokracii absolutně nic. Mm-hmm. Takže lidem bych doporučil prostě na ten podzim se opravdu přichystat takovým způsobem, že přes to léto nejezdit na dovolený, našetřit co nejvíc peněz, když to půjde, a ještě než to vypnou, tak si udělat trošku nějaký jako konzervový zásoby plus pitnou vodu a postavit si venku týpí. Koupit si nějaký kůže, aspoň z krav, ještě jestli to vůbec bude k dodání, a postavit si týpí, protože v zimě bude taková zima v tom bytě nebo v tom domě, že tam nevydrží. Jo, takže něco takového, no, prostě kdy si tam budou moc večer prostě hodit aspoň nějaký kus dříví do ohýnku, dokud ještě to dříví tady je kolem nás. Jinak to bude opravdu, oni si myslí, že mají ty peníze a že mají tu moc a že jsou zajištění tím, že utečou. No, utečou do těch nějakých rájů jejich, kde mají nakoupený vily, a nás tady prostě nechají mezi sebou, jakoby, když to řeknu, vyhladit, jo, protože opravdu pokud týden nepůjde elektřina, tak budou jakoby občanský války plus rabování a veškerý takovýhle ty zvěrstva, jo, se začnou dít. Takže do měsíce tady bude vymalováno. Pokud oni to na měsíce vypnou, tak do měsíce to tady prostě bude vyčištěný. Podle jejich jakoby představy. Jo? Takže opravdu lidi pozor na to a hájit si tu svoji pravdu, a pokud to jde, tak to ještě tu pravdu říkat lidem kolem sebe. Upozorňovat je na to a ptát se. Nebát se ptát těch lidí kolem sebe a prostě nekoukat do těch mobilů, ale opravdu ty lidi oslovovat, jo, na těch ulicích a tak, když kde chodíte, a ptát se jen tak ze zvědavosti a trošku s těma lidma začít. Musíme hlavně mezi sebou začít více komunikovat. To je základ, protože to je všechno postupně daný už těmi léty, že jo, tou digitalizací a tak dále, že lidem dali do ruky jakoby ty telefony a internet a oni ztrácí přehled o reálném životě. Mm-hmm. Jo, takže asi tak, kluci, a jinak skvělej pořád dneska, držme se, podporujme se všichni navzájem a držme se, no. Musíme bojovat, nic si nemá nezbývá. Dobře, mějte se, tak díky, dobrou taky, noc. Taky dobrou a rádi jsme tě zase slyšeli po dlouhé. Já tebe taky a vás, kluci. Dobrou, ahoj. Tak, takže to byl náš posluchač Pepa ze severu, který se nám dlouho teda neozval, tak to bylo takový milý překvapení. A co k tomu dodat, no? No, k tomu co dodat. No tak první, že jo, fázi, tak nějak v té, tak asi podle mě teď jsme, jo, že prostě rozvrátit vůbec soukromý vlastnictví, rozvrátit vůbec ekonomiku a nasměrovat si jakoby tvrdě plánovací trh, jo, tak jak se to od čtvrtý průmyslový revoluce v podstatě očekává, jo. Mm-hmm. Tadle jakoby čtvrtá říše, že jo, pán o tom hovořil v rámci té digitalizace, tak samozřejmě utáhne nejenom teda opasky, jo, ale utáhne i pouta lidem na rukou, jo. Tam se samozřejmě počítá i s tím v rámci Great Resetu, že zaniknou malý korporace, jo, firmičky, různý společnosti, tak s nima se vůbec nepočítá. Tady se počítá jenom prostě s nadnárodníma společnostma, protože on ten malej podnikatel nikdy nebude dost ekologický, nikdy nebude dost digitální, jo, a nebude třeba politicky nebo sociálně komfortní. Vem si, že ty nadnárodní společnosti, kde jakou
blbost vysloveně politik vymyslí, tak oni ji převezmou za svý. Jo? A bavme se třeba o tom LGBT, jo, prostě hnutí, nebo já nevím, jak bych to popsal, tak kdo se k tomu přihlásil? Jako kde jaký automechanik, kominík? Ne, v žádném případě. To byly vždycky jenom velký nadnárodní firmy. Od Volkswagenu přes Vodafone až po prostě spoustu jiných, který jakoby v tomhle jakoby přejímají tu politiku těch mainstreamových politiků. Jo, nevím, jestli jsem to řekl dost rozumitelně, možná ne, ale oni prostě spolupracují nějakým způsobem, protože jsou úzce provázaní. Ne nějakým způsobem, Jirko, oni spolupracují na úrovni toho Světového ekonomického fóra. Oni se tam tyhle jejich pohlaváři sjíždí, přeci každý rok, my to víme. Jo, to jsou politici, to jsou ti majitelé nebo ti zástupci, že jo, těch korporací, a to jsou potom ještě plus teda ty zástupci těch neziskovek, plus ti, jak se jim říká, filantropové, ti zachránci světa, jako Gates, Soros a podobně. Takže to oni se tam samozřejmě na všem pěkně domlouvají. Například teďkon tady máme další SMS-ku, já ji hned přečtu. Tam se pojednává o Berbokový Analéně, Berbok. Jo, to je ta zelená předsedkyně strany zelených v Německu, teď je i ministryní, já nevím čeho. Tuším, že zahraničí. A tahleta Berboková je taky produktem v podstatě Světového ekonomického fóra v rámci těch Young Global Leaders, těch mladých světových vůdců. Jo? Takže my jsme to tu už měli taky několikrát ve vysílání. Takže takovýmhle způsobem se tvoří a tvořila vlastně ta politika. Naše politika jako národní na tyhle věci nebo na ty zásadní, řekněme, věci, které opravdu nás ovlivňují, tak ta má jen, řekněme, pramalý, jak se tomu říká, no, ne význam, ale pramalou tu, teď mi to vypadlo to slovo, to je jedno, vliv, protože prostě tady nikdy nebyla politická vůle k tomu. Přitom, kdyby jsme tu měli politiky, kteří by tu vůli měli, tak by jsme hodně mohli do té globální politiky zasahovat, i když jsme malá země. Tak, máme tady posluchače z Vysočiny. Tak, zdravíme na Vysočinu, pěkný dobrý večer. Dobrý večer, ty to máš z Vysočiny. Prosím vás, já jsem chtěl upozornit, nebo spíš to, že se mi dostala informace ohledně toho, že Pražská plynárenská chce, nebo tak nějak trošku uvažuje o tom, že využije paragraf 1765 soukromského zákoníka, a to je, že v tom se píše, v tom paragrafu se píše, že když dojde k situaci, že ve smlouvě nebo takhle v životě, a že dojde k nevýhodnění jedné strany smlouvy, takže se může dojít k tomu, k dalšímu jednání. To znamená, že když se někdo uváže třeba, že budeme nějakou službu poskytovat, pak se mu, že to nemůže plnit, tak on se z toho, pomocí tohohle paragrafu bude chtít moc vyvázat, nebo bude chtít, aspoň ta plynárenská to chce využívat. A kdyby náhodou vlastně to vlastně se stalo, že by to podle toho vlastně mohla udělat, podle toho paragrafu, tak jak jste říkali, ty úrokové sazby by mohly jít vlastně i na tu fixaci. Jo, že by vlastně banka řekla, no my jsme to vlastně uzavřeli v té dobré víře, že to budeme moct to úročení vám dát 2%, ale to se už změnilo a my vám musíme dát těch 5, my vám nemůžeme dát tu fixaci, kterou jsme si domluvili na 5 let, to my zrušíme. A takže ne nový fixace, ale i ty starý se můžou potom schodit. A pak další věc, o tom plynu, jak jste mluvili, tak nějak Evropská unie chce prostě do konce roku to fit 55 do tohle jakoby zprovoznit nebo uskutečnit,
a chce, aby se ušetřilo 100 miliard kubíků plynu, že nechce jakoby brát z Ruska. Že se nějak 150 miliard se má brát krabere z Ruska a oni to chtějí dokonce roku úplně zaříznout, že prostě se nebude brát jako, že skoro nic. Já teda nevím, jak tím způsobem to budu dělat, ale nevím, jako je. Tak zatím jediný, co oni říkají, tak v podstatě vzkazují občanům, že budou muset šetřit tím plynem, no a že hold prostě jinak to nepůjde. Jo, to je jediný jejich recept. Jako kdyby to věděla třeba i německá opozice, tak bychom byli moudřejší, ale ona to neví ani ten, on to neví nikdo, protože oni žádný plán prostě nemají. Oni žádný plán nemají. A mě by opravdu to, jak se na to ptáte, mě by to taky strašně zajímalo. Protože ten kapalný plyn, prostě jak jsme říkali, za prvýho je nedostatek, takže to nepokryje tu poptávku evropskou ani náhodou, protože je o něj najednou zájem i prostě jinde. A za druhý, ta infrastruktura proto není postavená a ta se nepostaví za den. Takže to je taková prostě situace, kdy opravdu člověk jako tápe. No právě, že to tápem, jako oni to chcou, ale jo, to už je udělaný. Delší to Fit 55, ten program nebo to, jo. A oni to chtějí ještě urychlit do konce roku, jo. To bylo vlastně ten zelený plyn, byl jako, že by to byl jako přechodová zelená energie, jo. Teď ještě někde říkají, že to budou nahrazovat ten zemní plyn bioplynem, jo, z bioplynek a já nevím, ještě z něčeho, ale jo, zelený vodík. Ale zelený vodík je to, že se získává z fosilních paliv zelený vodík. Ano. Kdyby řekli modrý vodík, jo, ten je z větrný elektrárny elektrolýzou, ale oni zelený vodík, tak z čeho? Z uhlí nebo z plynu? Z ničeho jiného se ten zelený vodík nedá udělat. Nebo aspoň teda. Nevím. A ještě se vlastně při tom zeleném vodíku to, co se produkuje, to COčko, ukládá do země, jo. Že prostě, jo, že se chytá, jakoby, a no, prostě, no, já neskutečně, jako to, já nevím, jako prostě, to, jo, že když je ten šedej vodík, nebo jak oni to říkají, tak to se udělá z fosilních paliv a to COčko se pustí do vzduchu. No tak říkají to zelený, že teda se při výrobě toho vodíku, že se to COčko dá do země nebo chytí se, jo, a uskladí. Mm-hmm. To já nevím, jako. To neví nikdo z nás, jo, protože při těch jejich teoriích zůstává opravdu jednomu rozum stát a jako zatím to, kdy jako kritici, když říkali, že prostě to krachne, tak vždycky všecko krachlo zatím, jo. Nic se jim nepovedlo. Nic. A já si myslím, že do konce roku to bude opravdu ještě v Evropě teda hodně zajímavý. Tady mají jedinou výhodu právě například právě Španělé nebo řekněme i ti Řekové nebo mají výhodu třeba právě Maďaři a Slováci, kteří prostě jako mají ten mozek a vědí, že to je neuskutečnitelný. Ale ten zbytek, zejména to Německo, to je prostě jedna velká katastrofa. No ale ještě jsem slyšel, že Španělsko má výstrahu od Alžírska, že pokud bude posílat plyn dál, takže nedostanou nic. Mm-hmm. Že to nemůžou, že to mají pro vlastní spotřebu, že to dá přepadávat nebudou. Než nedostanou nic. No. Tak jako nevím, jako jestli, jo, to jsem slyšel, ale jestli na tom pravdy to neví. Já se potom podívám, to je zajímavá zpráva, protože to by docela zamíchalo ještě těma energetickýma kartama. No, oni jako říkají, že by z Alžírska se dalo to něco poslat jako do Evropy, jo, a tam by se na ní nějak řekli, že, no, to někde čet, nevím, jestli to je teda potvrzený, ale
jako, jestli to bylo ověřený něčím, ale to nebyl jako takový blud internetový. Ale... Tak já jsem někde četl zprávu, že oni, že Evropská unie nebo Brusel, přesto Alžírsko má jako v plánu nějakým způsobem ten plyn do Evropy jako dostávat. Jo? Oni teď hledají samozřejmě další cesty mimo teda to Rusko, ale to jsou jenom, to je všecko, to jsou jenom takový nedojednaný a nepřipravený hypotézy. To jako jistýho není vůbec, ale vůbec nic. A to je na té celé situaci vlastně to nejhorší. No. No já si právě myslím ještě, aby jsme se vrátili k tomu paragrafu. Mm-hmm. No. Jako to se schválně, jako, aby se na to i víc lidí podívalo. Protože jako jestli to opravdu by mohlo být, jo, že by to ta pražská plynárenská jako by zkusila s tímhletím paragrafem, protože já jsem to tam čet, a dokonce to je, že to vztahuje i na smlouvu, jako která je podepsaná, že se to jako ví ta věc, jo, takže vy podepíšete smlouvu a ví, a všeobecně se jako ví, že to je drahý, že to nemůžete jakoby udělat. A vy u toho soudu prokážete, že jste to nevěděl. Jo, že řeknete, já jsem to nevěděl, že to tak nebudu moc splnit a přesto, když to teda vyhrajete, tak přesto vy můžete jakoby žádat na obnovu té smlouvy, o těch podmínek té smlouvy. Jo, že, takže je to tam tak jako docela jako v tom paragrafu, můžu, jako jsem říkal, jestli tohle to půjdou, tak vlastně máme všichni vymalováno, kdo mají jakoby na cokoliv fixaci. Jo, nějakou třeba ať na plyn, nebo na elektřinu, na hypotéku, úplně na všechno. Pokud potom bude průser nějaký a tímhle oni by to prolomili, tak by to bylo jako by jsme měli všichni vymalováno. Nebo všichni, kdo mají nějakou jakoby smlouvičku, na který jsou závislí. Mm-hmm. Necháme reagovat Jirku. Jirko. Tak jo, děkuji. Jo, taky díky moc a mějte se, naschle. Děkujem. Naschledanou. Můžu? Můžeš, povídej. Jo, prosím tě, pán úplně mi jakoby hodil takový deja vu, jo, když jsem byl vlastně na státnicích z občanského práva a vytáhl jsem si právě závazky, jo, tak existuje řekněme taková zásada nebo jo, doktrína, každý tomu říká nějak jinak, a ta nám říká vlastně klauzula rebus sit stantibus. A to znamená, že za předpokladu, že věci zůstanou tak, jak jsou. To znamená, že tady pán vlastně hovořil v podstatě o právní možnosti takzvaný jakoby změny závazku. Jo? A je to za předpokladu, že pokud nastanou takový situace, který absolutně mění závazek, tak může být tenhle závazek buď to ukončen, anebo změněn. Mm-hmm. Jo? Jo, takže pán není od pravdy daleko, tohle to existuje samozřejmě, to není nic jako novýho, je otázkou samozřejmě, který firmy na to přistoupí a myslím si, že přistoupí všechny, protože pakliže se zavážou nikomu dodávat plyn, plácnu za 3000 korun a oni za ten plyn budou platit 12 000, no tak je pro ně samozřejmě tohle to nevýhodný a změnila se pro ně okolnost tak, protože ji nemohli odhadovat, nikdo nemohl tušit, že bude, že jo, nedostatek plynu v vozovkách, jo, takže oni to prostě na tohleto svedou a pak ty smlouvy prostě budou hromadně rušit, jo, lidé, co můžou udělat, tak je požadovat prostě obnovení nějakého jednání, jo, k tomuhle závazku, jo, tam je nějaká lhůta, tuším, nemám v ruce občana, asi 2 měsíce, jo, od vlastně jakoby ukončení třeba té smlouvy, jo, nebo od zániku, může se stát, že některá ta firma, kdy to jsou jenom SROčka, že jo, nebo akciovky, nebo něco takového, může se stát, že ta firma jakoby zkrachuje, že jo. A když zkrachuje, tak co to znamená, že jo? Když zmizí tahle ta právnická osoba a nebude nikdo, kdo by ji zastupoval dál,
no tak zaniká. Jo? Tímž pádem zaniká i ten závazek na to dodávání plynu. Takže oni mají jakoby víc těch nástrojů, jak by mohli v podstatě se zbavit svých zákazníků, kteří to budou chtít. Mm-hmm. Jo? A oni nedostanou svýmu závazku. Mm-hmm. Ta firma nebude moc dostat svýmu závazku, takže buď to zkrachuje, anebo obnoví právě jednání o tom závazku, který byl zasmluvněný. Jo? Jo. Takže za předpokladu, že věci zůstanou tak, jak jsou. Mm-hmm. Jo, a k těm novým technologiím, takhle já tím obnovitelným zdrojům na jednu stranu fandím. Jo? Ale jak jsem říkal, jo, my tady opravdu nemáme žádný Himaláje, kdyby prostě naše větrníky se točily jak helikoptéra. Stejně tak naše řeky ty jenom protýkají. To není jako, že bychom měli tady nějakou Amazonku, kde bychom mohli vystavět prostě x vodních elektráren a tohleto. Takže my se musíme věnovat v rámci energetické soběstačnosti tomu, co tady máme. To znamená uhlí, jádro, jo, a doplňovat z obnovitelných zdrojů. Tak, a máme další telefon. Tak, halo, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Večer. Jdeme hned do vysílání, jo? Ano, jsme ve vysílání. Michal, zdravím všechny. Pánové, neberte to jako nějak pejorativně nebo jako jasnou kritiku, jo, ale pro zamyšlení. Sleduju dneska, jaký děláte školácky chyby, což mě u informovaných, zkušených lidí vyjadřovací chyby, jo, jak jsme teda upřesli, což mě dost překvapuje. Takže za prvé, politici žádným korporacím ani nikomu jinému nic nedali. Politici jsou jenom loutky navlečené na rukou právě těch fašistických korporací. Mm-hmm. Takže žádný, jak tam padlo, že ke všem tady těm evropským hodnotám buzerantismu a gender něčeho a vůbec čeho, že se ty korporace připojili. Ne, oni jsou ti, kdo to vymysleli. To jsou lidé od velkých peněz a od bankovnictví a ti politici nám to jenom řeknou v televizi, jako placení herci, ti nerozhodují vůbec o ničem, jo? Takže pozor na tuhle chybu. Mm-hmm. Druhá chyba, jako vyjadřujete se vlastně jak naivní lidé, přestože to víte, že nemá Evropa žádný plán a co budeme dělat a to je ztráta času a mlácení prázdné slámy. Naše likvidace je ten plán. Ani elektromobilita není plán, ani obnovitelné zdroje nejsou plán, ani nic jiného, ani vodík, zelený, šedý, modrý, fialový. Nic není žádný plán. To jsou jenom keci pro hlupáky, které už školství dokázalo natolik oblbnout, že si nespomenou ani na ty nejzákladnější fyzikální zákony, tak se tím jenom prostě získává čas a tím lidem se oblbujou ty mozky ještě více a aby se hádali o to, jestli elektro, anebo jestli vodík, anebo co. To jsou všechno frašky. Ten skutečný plán je nejprve nás zotročit, vytěžnat všechno, co ještě jde do poslední mrtě, protože oni ví, že se to systémově hroutí, jo, od monetárního systému současně platného až přes ten konzumní způsob života, výroby a všeho, to je prostě neudržitelný. Nikdo nemůže žít trvale celý život v mejdanu, jednou skončí a bude muset uklízet. Mm-hmm. A platit dluhy samozřejmě jednoho dne. Takže ten plán je tohle. Zničit na tečka. Všechno ostatní je úplně zabíjení času. Jaký úrokový sazby a co kdo bude dělat a co řekla tam ta politička, tam ten politik a teď oni vlastně neví, co budou dělat. To jsou všechno chyby. Oni ví, co budou dělat. Oni nás prostě zlikvidují a předtím dotěží cokoliv, co ještě z nás vytěžit bude. Tečka. To je celý. Všechno ostatní jsou jenom zbytečné keci. Tohle je ten plán. A mimochodem k těm obnovitelným energiím to je úplný nesmysl zase další fyzikální, protože žádné zelené a obnovitelné energie neexistují. Na všechno musíte vyrobit nějaký stroj, který má nějaké ekologické, finanční, materiálové nároky a tak dále. Mm-hmm. Čili i ten nejzelenější větrník, jeho výroba je pěkný svinstvo. Chcete se podívat, čeho se dělají ty vrtule, jakými jedovatými pryskyřicemi si to lepí dohromady, ty lamináty a ty různé věci. Kolik se tam spotřebuje zbytečných kabelů mezi sloupama od moře k pevnině a tak dále. Jaká je skutečná životnost těch větrníků. To, že tam několikrát za rok každému letí vrtulník s horkou vodou, aby to nezamrzlo a tím pádem se to neroztřelilo, když se to roztočí nevyvážený.
a podobné věci o životnost těch hotelových sloupů a betonových základů v moři atd. Atd. Takže to je opět nesmysl, který jenom motá lidem hlavu. Elektromobilita, takhle jednoduše se na to podívejme. Vodíkové články byly vymyšleny někdy tuším před polovinou 19. století. Dneska se na to pohlíží jako na novou vodíkovou elektrickou technologii. No prd, jak to, že se to za 170 let neujalo, kromě nějakých zcela výjimečných aplikací. Jak to, že elektromobil, který je taky vlastně jako první rychlostní rekordy, dělali elektromobily víc než spalovací auta a opět za nějakých 130 let zhruba se vůbec neujali. Je proč? To všechno má své důvody. To jsou ty fyzikální zákony právě. Mm-hmm. Jo, takže pozor na ty omily. Ten nemít ten plán a jenom nás oblbovat a normálně nás rozlikvidovat. Jo, takzvané území určené k vyčištění. To byl pojem třetí říše, pokud se správně pamatuju. Ano. Tak dneska se to dělá. Jo, nedělá se to zatím na té šesté prioritě, na to se hodí tam ten východ, tam, aby jako se něco trošku rozplágalo, trošku se to tam nějak doblblo. Já mám stejně pocit, že on i Strejda Putin je s nima domluven, protože se jim nějak podezřele moc hodí, že teď se to na něj všechno snad naháže a hloupí lidé tomu uvěří. To mě zase dovedlo k jednomu omylu, jak jste tam říkali, že je nedostatek plynu. On žádný nedostatek ničeho není, to jsou opět kecy. Všechno proudí trubkama úplně stejně jako předtím a ceny se zvedly od dodavatele v řádu třeba halířů a korun. Jo, to není nedostatek. Ten nedostatek si uměle vyrábíme my tím, že věříme našim zločincům, kteří prostě nás likvidují. Mm-hmm. Žádný skutečný fyzický nedostatek není. Ne, to máte pravdu. Planeta uživí 11-12 miliard lidí, mm-hmm. pokud se ty lidi nebudou chovat jako debilové. Mm-hmm. Jo, čili to je všechno uměle řízený, uměle nastavovaný a moc dobře se tam připomněl toho autora, který to vlastně psal o bývalém Německu z doby před důležitou válkou, kdy se tam rozmáhala ta hitlerovská třetí říše. To je přesně ono. A my jsme se nepoučili a znovu jsme to dopustili všechno. Mm-hmm. Proto mimochodem byl ukončen program socialismus, který byl úplně stejně podporatelou stejných hazardských hlav jako kapitalismus a všechno ostatní. To nebyl žádný jenom komunistický vymysl. To oboje byl cíleně řízený pokus, který pro ně měl zjistit, jestli se lidi budou lépe ovládat konzumem anebo ideologií. Mm-hmm. Zjistilo se, že ten konzum je mnohem lepší, protože při něm si běžná konzumní obce vůbec neuvědomuje, že plní nějakou ideologii, která je navíc proti ní, kdežto při tom hlasném zavádění socialistických myšlenek a komunistických a bůhví jakých, tak to ovce, no, jak to říct, vidno, sralo, no, jak jinak, jo. Tak. Kdežto konzum ještě vítají. A to je přesně to co jste tam vzpomněli na to bývalé Německo. Prostě lidi nechtěli vidět, zapomněli na fyziku, na přírodní zákony, na všechno, že prostě trvalá spotřeba, mejdan, nestarání se a zábava není možná nikde ve vesmíru. Já vždycky je to něco za něco. Že žádný samo není. Je to zákon zachování energie a podobně. Jo, jednu spálíte, přeměníte ji na jinou, tu někde použijete jinde, ale pak to zase přemění jinak a tak dále. Prostě žádný perpetuum mobile neexistuje. Mm-hmm. Helejte, jo, čili myslím si, a no. jak z toho ven? To je taková otázka. Už jsme prošvihli všechny možnosti, které šly udělat po dobrém. Vlastní blbosti, za vlastní hamižnosti a pohodlí a nějakých kostných vlastností a nezájmu. Takže dnes už jsou jedině takové možnosti, kdy to půjde opravdu jako roxory do ruky, jak říká Vosky, nebo nějaký zbraně nakoupit od Ukrajinců, které se rozdávali zdarma, komu šel okolo, včetně puštěných vězňů. Jo, takže jako bohužel, a dokud si to nepřiznáme, tak jsme v loji a skončíme opravdu v tom digitálním koncentráku. Opakuji, všechny dobré možnosti, nenásilné a nějaké, řekněme, jednací nebo domluvou nebo tak, jsme vlastním idiotismem a ztrátou půdu sebezáchovy prošvihli. A teď už jiné nemáme a já si myslím, že evropský obyvatel už je takovej trošku přiteplený metrosexuálek a že už není schopen žádného odporu, že už jenom bude žvaní a pečet a kývat hlavičkou. Takže asi v tom lágru celoevropském minimálně, ne-li planetárním, skončíme, protože
jak říkám, dobré možnosti všechny, nebo po dobrém možnosti všechny zmizely, prošvihli jsme, vykašlali jsme se na ně a už zbývají jedně silové. A toho už nejsme jako Evropa ani říčka, ani schopni. Takhle byste viděl. Dobře, tak jo, já moc děkuju, že jste zavolal, já si budu... No, ono není za co, moc to je jako spíš pesimismus. Tak ale... Tak ale já tvrdím, že je to realismus, jo, že pokud jo. Si něco řešit, nebo aspoň se tam trochu vyznat, abych neumřel příliš vyvalenýma očima a hrozně otevřenou hubou, no tak musím správně analyzovat, zase jsme u té fyziky a u těch jednoduchých zákonů. Mm-hmm. Mám-li problém, nebo mám-li na něco přijít, jak to funguje a tak dále, tak první to musím správně analyzovat, jo, jaký jsou vstupy, co z toho vyleze když a tak dále. To je další věc, na kterou jsme kašlali prostě desetiletí celé generace. Kluci si mysleli, že to je jak slunko, že to každý den samo vyjde, že mlíko samo se jako nadojí, že chleba se sám upeče, samo všechno. Je. Takže prostě bez té analýzy se nedá vyřešit nic a k ničemu dospět a já mám obavy, že teď, když to tak jsem tam poslouchám, tak i ty analýzy jsou špatně, zase nechceme si přiznat, že jsme v tom loji totálně zkoušit. Myslíme prostě různé zástupné termíny a kdo za to může a tak. A můžeme to my, když změní své chování těch, kolik je Evropanů, nějak miliardy zhruba, že? No. A miliardy. Jo, prostě ten rozvinutý západ a Evropa, tak když každý, aspoň druhý ze všech těch obyvatel změní zásadně své chování, tak se změní víc, než když se už pořádá měsíční generální stávka kombinovaná z revoluce na barikádách. Ale to taky lidi nechtějí slyšet, protože to vyžaduje nějaký asi uvažování, nebo nevím, proč to nechtějí slyšet. Ale prostě nechtějí. No. Pořád se spoléhá na něco, na vůdce, na revoluci, na změnu. Zase bez zvenku, perpetuum mobile, změna sama. Jo. To tak, nefunguje a nikdy nefungovalo. Dobře. No. Tak jo. Jinak všem pěkný zdraví, štěstí a aspoň teď pěkný víkend, dokud to jde. Tak jo, taky přejeme a děkuji ještě. Ještě drobnou malou poznámku, co se neodpustím. Jestli lidé chtějí vědět, jak to tady bude vypadat od podzimu dále, ať se nedívají na Ukrajinu, ale do Šangaje. Jo. Tak všem s Bohem a nashledanou. Taky a díky, naschle. Ano. Tak, my máme samozřejmě rádi i telefonáty, které jsou vůči nám trošku kritické, což je naprosto v pořádku. A aby nám posluchači správně rozuměli, ono je to naprosto dobrý. Já v podstatě s panem posluchačem, který nám volal, naprosto souhlasím. A je to pravda, protože v podstatě my to, co ten pán řekl do vysílání, tak my jsme tady rozebírali už několikrát, nesčetněkrát, hodněkrát. My s Jirkou třeba osobně víme už 7 let, že tohleto prostě do tohohle toho bodu to dojde. My víme, že to dojde ještě dál, ale uvidíme, protože samozřejmě lidé velmi často nebo lidé většinou teda mění potom svoje postoje a názory v momentě, kdy ta krize se dotkne přímo jich a já vsázím v podstatě, je to smutný, ale na to, že jakmile ta krize obrovská zasáhne úplně všechny, bez milosti a bez výjimky, tak že potom to s těma lidma nějakým způsobem pohne. Nicméně my máme poslední 2 minuty do vysílání, takže Jirko, klidně ještě můžeš zareagovat, než se rozloučíme. No, tak já to neberu jako negativně. Samozřejmě my všichni víme, kde je konec, o kterém vlastně pán hovořil. Jo? Pán hovoří o konci. My jsme teď někdy uprostřed, jo? Našeho vyprávění. Takže my říkáme, co teď momentálně je, co asi pravděpodobně za chvíli nastane. Kam to směřuje? Kam směřujeme, ale my ten konec jakoby neřešíme, protože konec je zatím ještě aspoň a podle mě, i když jsem trošku asi naivní blázen, ale ten konec je ještě otevřený. Já si nemyslím, že ještě jsme jakoby prohráli, jo? Že bychom měli rezignovat nebo jít je umlátit roxorama. To
to jako je jedna samozřejmě z variant, ale momentálně společnost na to není nastavená. A ať jí říkáme, co říkáme, stejnak ve finále na nás prostě reaguje jenom řekněme část, jo, obyvatel, ale určitě ne většina, která by reagovat měla, prostě protože jim je to úplně jedno. Jim to úplně jedno. Jsou pod absolutním vlivem prostě systému a konzumu, a jak správně řekl ten pan posluchač, konzumu. Tak. Jirko, máme posledních pár vteřin, takže já ti děkuju moc za to, že jsi udělal se mnou společně opět dneska vysílání. Já myslím, že to bylo velice zajímavý, informativní. Doufám, že se líbilo i našim posluchačům a vážení a milí posluchači s vámi. Já se uslyším při pravidelných zprávách ve středu a Jirko, my se zase velice brzo uslyšíme v pátečním vysílání. Hezký víkend a hezký večer. Takže jo, ještě jednou všem přeji pěkný večer a příjemný poslech při dalších pořadech Svobodného rádia.